Ahoj, pokud chcete kvalitní informace a v češtině, jste tu správně. Máme tu další novinku ze světa Diabla 3, kterou vás provedu já, AJ. I když novinku. Jak je známo, před BlizzConem je vždy totální informační mrtvo. A jediné, co víme, je, že na BlizzConu budou představeny nové a předělané sety, nové zbraně a nová monstra. V podstatě se dá říci, že nám bude představen patch 2.4. O tom ale dnešní novinka není. Poměrně velká část komunity zabývající se žebříčky a hodnocením v Diablu 3 se rozhodla napsat otevřený dopis vývojářskému týmu Diabla 3. Stojí v něm. Toto je prohlášení části komunity, která se zabývá soutěžními aspekty hry Diabla 3, jako jsou žebříčky a conquesty, kterou jste vytvořili a kterou milujeme a věnujeme jí spousty svého času, protože chceme alespoň trochu ukázat naše dovednosti a vidět nějakou tu odměnu za naše snažení. Víte, děláte to pro nás neuvěřitelně těžké. Všichni víme, že být vysoko v žebříčcích je běh na dlouhou trať. Je potřeba hodně pokusů, je také třeba velice hodně času ke získání pořádného vybavení. Strávený čas ve hře zahrnuje schánění kraftovacích materiálů, infernal machine, anti-legendárek a tak dál. Taková je ovšem povaha hry a to problém není. Skutečným problémem je to, že neskutečně velké, dalo by se říci obrovské množství lidí se snaží k těmto věcem přijít podvodem. Prostě používají roboty alias boty, které se přihlásí do hry a udělají a poschánějí stovky kraftovacích materiálů, Great Rift klíčů a Infernal strojů každý den, aniž by hráč musel pohnout prstem. Je zřejmé, že tito hráči mají díky tomu obrovskou výhodu nad těmi, kteří nechtějí používat boty, ale dávají velký čas a velké úsilí do hry pro rozvoj svých postav. Je to velice deprimující. Všichni víme, že porazit takzvané botery, což jsou hráči, co používají služeb botů nebo skriptů, je těžké, nebo spíše nemožné. Ať zvýšíme efektivitu jakkoliv, nemůžeme hrát jako boti celé noci, kde na nás získávají obrovský náskok. Toto vědomí snižuje motivaci a touhu zapojovat se do žebříčků. Ze žebříčků prostě se stává totální fraška a ti z nás, kteří milují tuto hru a byli jsme od začátku oddanými hráči, jsme natolik frustrováni, že se těchto soutěží budeme muset zdát nebo si vytvoříme vlastní žebříčky bez botů a kde budeme ignorovat všechny známé hráče, co boty používají. Pod tento otevřený dopis se podepsali známí hráči, jako jsou Queen69, Datmods, Alkaiser, Flux a další. No a co vy? Cítíte to stejně? Napište dolů do komentů vaše názory. Kompletní otevřený dopis naleznete na stránkách www.d3cap.org a link najdete dole v popisku videa. Link na tento otevřený dopis na stránkách Blizzardu, respektive na jeho foru, najdete také dole v popisku videa a můžete tam vyjádřit svůj názor v angličtině. To je vše a u dalších novinek ze světa Diabla 3, ahoj.